Naberu tady nějaký ten vít. A jdu. Tak, nakrmím tady krávy. Ještě bych se mohl jít podívat ven. No, čau, Dime, jak se máš? Nazdar. Ani jsem si tě nevšiml, že jsi na farmě. Nakrmil jsi ovce? Jo, jo. Teda ovce, krávy, já se to furt pletu. Jistě, Maxi. Ještě jdu nakrmit ostatní zvířata. Jo, děkuju, aspoň to nemusím vždycky dělat já. Dones mi pro prasata nějaké brambory, prosím tě. Ano, nevím, jestli mám doma brambory. Já se koupnu, jestli mám aspoň něco. Když taky běž koupit na tržiště. Já se půjdu na tržiště, nemůžu brambory najít. Myslím, že jsem tam měl pár mrkví jenom. Dobře. A to všechno nesítím. Tak dobrá. Dobrý den. Tady má ty brambory. Prosím, brambory. Dáte mi brambory. Tady. Dobrý den. Nový obraz. Dáte mi prosím brambory. Děkuju. Snad Jim mluví nebude vědět, že jsem vzal sirenu. Už je krmím, šel jsem nakupovat. Jo, dobře. Jo. Maxi. Byl to namáhavý den, hele. Půjdeme si teďka odpočnout, vyspat se a tak, že jo, chápeš ano, se. Ano, jasně. Jsem hodně unavený po takové práci. To ano. Tak pojď. Byl bych rád, kdybys zítra zašel třeba do města. Dobře. Protože je potřeba nakoupit nějaké zásoby a tak. Ano. Dobrou noc. Dobrou, Jimmy. Tak. Dobré ráno. Dobré. Jak jsem říkal, já půjdu uklízet ve... Jo. Já půjdu uklízet a... Máš mi nějaké peníze? Ano, ale nějaké si tu nechám. Ano. Asi? Teda Maxi? Ano. Můžeš mě říkat taky, to je moje křestní jméno, takže... Ono je to... díky. Tu máš. Díky. Tak, maj se. Nejdřív jdu tady koupit něco. Takže maso tady koupím. Tak, chlebu. Tak. Možná bych se mohla jít ještě kouknout do toho hradu, když... Tak. A já půjdu... poklidit ten to seno tady nahoře. Tady bych to když tak mohl nějako takhle přerovnat. Takhle. Tady takhle. Tak. Dobrý. Měli bychom to potom zavíst ke mlýnu. Aby se dalo z toho dobře udělat. Třeba se Max vrátit brzo. Nevím. Ještě druhá strana. Kde je ten žebrík? A tady. Hop. A ještě tady. Tak. Trošku to tady přerovnáme. Dobrý. Tak. Tak. Nakrmil ono včera ty krávy. Prasata, krávy, tady. No, to bude stačit. Tak, dobrá. No tak, asi bych se šel podívat do města, co tam dělá Max. Hop.
A jak se asi hodně obchoduje. OK. Když tak potom to jdem do hospody. A? Nazdar, Jimé. Co to máš na sobě, Maxi? No víš, já jsem se přidal tady ke královi a teď jsem tak tady rytíř, tak. Královská stráž, jo? Mhm, královská stráž, to jsem přesně já. Ještě jsem nedostal meč, jo, a tady jsem koupil maso, tak já ti ho dám. Kde ho mám, jo, tady jsem ho, tady mám. Jo. A že ti vrátím pár peněz, ještě mě zůstalo pár. Dobře. Máš. Tak. Díky. Povolali jste i tyhle, ty kamenný strážce, jak tak koukám. Mhm, ty taky. A moc srandy s nima není. No to vím. Ale no, dobrý. Tak. Je tu pěkný kostel, dlouho jsem tu nebyla, to žijeme kousek. Mhm. Tak. Já bych třeba zašel do hospody. Tak půjdem. Jo jo. Je to pěkný náměstíčko. A jaký máš rád pivo? Já normálně. Slabší nebo? Slabší. Slabší, aha. Uh-huh. Nějaký šílený, ne? Sednu si tady vzadu. Uh-huh. Tak barmane, prosím, tady dvě piva, jedno. Slabší a jedno, jo, děkuju. Tak, díky. Už se to nese, tady máš slabší pivko. A, díky. Tady máš. Děkuju. Tak, na zdraví. Dobré. Moc dobré. Ještě jednou se napiju. To je to. Tak, jaký to je být královský gardista? Jo, jde to, je to dost dobrý. Zdá se mi, že jako... Je to takový dobrý. Peníze dostáváš taky trochu, ale jako jediný, o čeho se bojím, že bude nějaká válka. Toho se fakt strašně bojím. Takže fakt nechci válku, fakt si ho nechci. Ale ty máš zrovna štěstí, protože co jsem slyšel, tak asi 2 týdny zpátky král vyjel do války s prakticky celou jeho armádou. Aha. A tady nechal málo lidí, proto tady skoro nikdo není. Tohle to město bývalo plný, co si já pamatuju. To vím. Tak půjdem. Já mu vrátím to pivo, tady máte skly. Krigly a sklinky klidně. Tady máte sklinky a krigly. Tady máš. Tak jdem. Dobře. Trošku to se mnou motá, tyjo. Se mnou taky nějako. Ty jsi silnější, že jo? Jo. Jo. Doufám, že nás ten strážce nevezme. To snad ne. Ne, jenom jsem chtěli. Čau. No, fantálně. Pěkná kašna. Je to tady moc pěkný. Máš tady i domy. Ano, ano. Možná aj budu bydlet už tady. A možná tebe pak budeš moc sem chodit taky. Dobrý, měl jsem jeden dům koupený, je někde tam vzadu, ale asi bude trošku zanedbaný. To asi taky nestane. Dlouho jsem tam nebyl. Já jsem dneska teprve přišel. Ty, dneska je nějako veselo. Ano. Dobrý den, mohl bych si ještě koupit tady toto? Jo, díky, asi, ne, ne, vy to prodáváte. Jo, tady toto. Zdá se, že někomu takhle ovce, ale naše by měly být v pořádku. Hej, hej, Jimé, chceš, no. Chceš kousek chleba koupit? Jo, když tak koup kus chleba. Dobře. Koupím pár liter. No, oni to prodávají strašně v malých. To bude potřebovat jich hodně. Strašně malý. Já jsem jich hodně, jo, fakt hodně, takže se neděs. Jo. Tak, kam je mám dat? Já je dám tamhle. Ano, tady. Dobrý den. Tak. Hej, a ty, Jimé, co jsi vlastně dělal, než jsi byl farmář a než jsi tady dal dům nebo postavil? Já? No, byl jsem nájemný žoldnéř. Jo. Mám tady ještě nějaký věci. To mě docela zajímá. No, když tě vidím. No, tak
Tak bych měl, tak tady možná, jo. Budu muset vykovat meč, a jinak tady mám elfský luk. Oh. Elfský luky totiž svítěj. No tak to... Mám tady dva, jeden jsem dal tady tobě. Aha, to ani nevím. Hele, já tady mám ještě jedno pivko, no tak to se nechám celou no. A jak koukám, ty luky tady jsou dva. Aha, no. Jsem ještě předtím žil s kamarádem, ale... Zabili ho nějací skřetí. Jak se jmenoval? To byl Johnny. Jo. Počkej, Johnny, to možná jsem ho znal, ale fakt jenom jako malej jsem ho možná znal. Johnny, malej, blondětej. Jo, Johnny, toho jsem si pamatoval jako kluk. Černý oblečení takový. Jednou mi, myslím, koupil na trhu to, kousek krajíc chleba, myslím, jednou, když jsem měl hlad. Jo. Vzal jsem peníze, ale nejsem si teď jistý, jestli to byl on. Tyjo, vidím, že už je docela tma. Tak půjdeme spát, ne? Unavený, takže já půjdu spát. Dobrou tma. Dobrou noc. Dobré ráno. Dobré ráno. Mám jít koupit snídaní? Ne, když jsem včera vlastně kupoval ty chleby. Máš tady nějaký papíry? Koga? Co to tady máš za ty papíry teda? Ale vždycky si píšu zápisky každý den. Co se mi třeba přihodilo, nebo co jsem šel nakupovat. Já vím, je to takový můj. Nevím, proč strašně mě baví třeba kreslit, nebo takový. Nevím, jestli jsem moc hodin do boje, ale... Já se když tak půjdu... Měli bysme jít to nakrmit prasata, ne? Když tak se půjdu podívat ven. Ano. Počkej, nějaký dopis. Co to je? Pro Lukas, teda pro Maxe. No já jsem Lukas a i Max, takže ono je to... Ono, ty jsi si jim představil Lukas, jako, že jo? Jo, jako Lukas, takže mě klidně říkej Max nebo Lukas, protože já jsem... Já si říkám Max... Tady máš ty dopisy. Co král píše? Král mě říká, že... Co? Jsem přijat do boje nějakýho. Povolává tě k boji? Ano, povolává mě k boji. Maxi, chci tě do války, prosím. No tak to jsem, teď já ani nevím, jak mám držet meč. No ještě k tomu máš kocovinu. To je pravda. Tak já ten dopis asi si uložím sám. Dobře. To tolik stránek nám pošle. Hele, dám nám na zítřek vykovat meč. Děkuju. Oběma. Dobře. Dle mýho to bude stát všechny moje peníze. To je a svoje brnění mám. Luky máme. To je pravda, luky máme, to je důležitý, to je hodně důležitý. A koupil bych, teda nekoupil vlastně, já mám dům v tom, ve městě. Aha, to je pravda. A tam se psalo něco o tom, že máš zůstat tady ve městě a chránit město, kdyby byly nájezdy. Tak dobře, asi to budu chránit město, kde jsem skoro jediný rytíř, který tady už skoro zbyl. Ještě mýho kamaráda. Jo, ještě jsou tam ti kamenní strážci. Jednoho znám, počkej, jak se jmenoval, Billy, můj kámoš. Já si převléknu to brnění svoje. Ale moc si se mnou nenapovídám. Převléknu si to brnění, jo? Ano. Ty hodíme v tom brnění, to fakt ti sekne, vypadáš fakt jako v Praze bojovník. A, díky. Já jdu teda do toho města, protože... Počkej na mě, jdeme spolu. Ano. Akorát jsem nebyl, jak jsem říkal, gardista, ale byl jsem jenom žoldnér, že jo? Jo, no. Jediný, co jsem si mohl nechat, byl ten nůž. Meč mi vzali. A, Billy. No, čau, Billy. Jak se máš? Prej. Asi nic, no, tak to se má dobře. Tak. My furt musí chránit. Tak. Tady. Musíme si vykovat ten meč. Tady by to mělo být. To je taková malá cesta. Ne, tady jsou ty. Já jsem tady taky nikdy nebyl, takže... Královský gardistický meče. To můžeš i ty si klidně vem, já si půjdu vykovat. Tak já si můžu vzít nějaké. Ano, jsi gardista. Tak, dám si ho na záda... Oh, nice, mám ho na zádech, ale nějak mě to tlačí. Mám tady brnění, mám si brát nějaké brnění? Asi tady ne. Tady já tady nemusím. Já bych se vrátil. Billy, počkej. Čau. Maxi. Tak, meč, nenašel jsem kováře, kovář je má asi jenom král a tam nemám přístup, ale asi půjdeme k mému domu.
Ano. Hele, dívej, už mám ten meč. Ze zadu ho musím nějak... ale strašně těžkej. Pěkný. Fakt strašně těžkej. Musím ho zase dozadu. Jo, dobrý. Příště, zítra bych tě mohl třeba naučit nějaký bojový triky. Mhm. To je ten velký dům, ten je můj. Oh. Kdo ho stavil, vypadá fakt zajímavě. Nevím. Moje květiny ale stále rostou. Ukáž? Asi je někdo zalívá. Ah. Možná je tady zalívali farmáři nějaký místo. Je to možné. Nebo někdo, rytíři. No, rytíři jasný. No. Ježdamane, to je svinčík. To má ani binec tady. No, já jsem tu nebyl jak dlouho, 20 let. Chceš pomoct to rozbít všechno? Jo, jo. Zas, zkusím to, ne, mečem mě to nepůjde. No, no. Jo. Fuj, jo, ještě ať na mě vleze nějaký pavou. No, dobrý, měl by tady být čisto. Dobrý. Tam nejsou ani nahoře. Zkus, jo, dobrý, dám, no. Nejsou doufám nahoře, je ne? Jsou, a je jich tu dost. A ne, tak jdeme na to. Jo. To je těžký strašně, to je nějaký, ty jsou tak velký, já se bojím, že mě klovne nějaký pavouk ještě. Ale je to tu dobrý, mám tu dvě postele, ani si je nepamatuju. To tady zamotám. Chceš pomoct? Už to mám. Hmm. Běž se podívat do dolní bedny, jestli jsem třeba něco nezapomněl před lety. Dobře, jdu se tam kouknout. O, tady máš tu bednu. Jdu se podívat ještě do svojí bedny. A! Co? Našel z... diamanty? Ne. A, máš meč. Mám svůj starý meč, který jsem zapomněl. Ten si tady nechám. Dal si sem i peníze. A zítra tě naučím lukostřelbu. A... s mečem. Víš co? Vysvíme se tady, na farmu už nemusíme chodit. Jo. A podle mě, já když tak pak královi někdy vysvětlím, až se třeba vrátí, že ty prostě jsi také hodně dobrý a zkusíš mě to naučit. Bereš? Dobře. Tak díky. Jo, dobrou.